Ale ne na mě. Jo, a roztrhám tady telku. Ale mě ne, prosím. Meč. Jdeme natáčet? Ty běháš na stolíči. Co? Bráchuji, co je? Pukaj. Jdeme. Dobré, jdeme ven. Kdo ještě jdeme ven, dobré? Je chvíľku, půjdeme ven. Já jsem super hrdina, koukaj. Dekeca. Paka. Pukaj. Taran. Flan. Ty máš červenou tu Pěvku, pojď se podívat. Co robíš? Koukaj na mě. Koukaj, koukaj s tím mečem. Dali. Koukaj, já sekám. Pěvku, já. Co robíš? Ty tancuješ. Koukaj, jak tancuj? Chill. Koukaj. To čo je? Jau, to bolí. Zkusím to já. Chceš vidět, co s tebou to... Jaký máš tanec? ABCD. Tento. Koukaj. Ty běháš. Jau, ty máš říkat, hej, já to chci teď zkusit. Zkus to. Počkaj, ty máš tento tanec? No pojď. Ano, fakt ubírá to. Ukáž? Jo. Jau, ty jsi mě zabil. Se toč. Sorry. Já mám 130. Koukej, kolik mám penízků. A koukej, kolik mám já. Moja píč. Tak a už mám všechno. Už mám točit. Rybku, už mám všecko. Okay. Já už mám další YouTube button. Dobré. Dia. Radši choď točit, aby nech máš svoji postavičku ty. Já nemusím točit. Já jdu natáčet videjka. Já si jdu tak odskočit. Já mám 2 pracovníků už. Milion. Já na milion. To zaberem. Idem to tam dát. Ide mašinka. Jmenuje se Hovínko. Jede mašinka. Kožisesko. Ty se s tím hrál. Ne. Ale jo. Ty se s tím hrál. Hej, to kde jsem? Nevím, u sebe. Ahoj, Čau. ako se máš? Prepni mi to. Ne. Jo? Ano. Až od středy půjdu do družiny? Do ranej?
Do ranej asi ne, ale po obede. Aha. Prostě do družiny. Takže 2 dny, teda jeden den nebudu v družině. Útorok nepůjdeš do družiny, len na obed. To už pani učiteľka. Úterý. Útorok len na obed. Po obede do... Takže, ale půjdu do družiny. Nepůjdu do... Ano, ale ne, já už vím, jak půjdu s Kůrej na oběd sám, nebo půjdem do družiny, půjdu s ním a potom se najímají. Myslím, že půjdu do družiny. Liško, jdu ti dát koupanoci. Půjdu se najít, No prostě nepůjdeš do družiny. aha, už vím, kam si dám ten baťoch. Pani učiteľka půjde s váma. Lebo já jsem minule tak šel, paní učitelku a s někým, že já jsem nechal jsem si baťoch toto na lavičke, toto a potom jsem se šel najést. Lebo už kdy. Ale v stredu už půjdeš aj do družiny, aj na obed. Dobre? No sa vás bude pýtať. Si to dlouho nero... Jo. Zajtra si nemusíš brať čip, nic. Dobré. Až to. Práva všetko zajtra pôjde. Liško, pojď sem ke mně. Já už nic nezastaví. Já si zebrala 100 milionů, aby nechal. Filipku, já už tu hru nemusím hrát. Lebo já už jsem prvý, mě už stačí nic. Mám tři... Zajtra budeš čekať pred školu. Keď vám pani učiteľka pustí dom, budeš čekať pred školu. Buď na mňa, alebo na tatka. Zajtra? Toto a to by jsem To si... ty budeš len do půl 10. škole. Aha, Zajtra. no, lebo to všetci budeme a to tam budeme všetci asi čekat. Budeš čekať na mňa, alebo na tatka pred školou. Nepôjdeš zajtra sám. Dobre? Proč? Ale budu jezdit Liško, ty jsi mi neotevřel. Jej, sorry, já jsem nevěděl. Dobre. Zajtra sa len do půl 10. Kudník šopán. Co jsi to povedal? Že jsi ostrelená vajíčko. ke mně, to mě zabít. Já budu mít 100 milionů, jdu na počítač. Já jdu se vyčůrat. Nic mi nerob mojím telefonkou. To víš, že ne. Já se ho zaberu na záchod. Aha. Já nezaberu, nechám si ho tu. Tak a jdu na počítač. Ale. Mamko, koukaj, já už mám všecko a už jsem první. Mám 100 milionů kac a subscribe. Koukaj na moje Everybody, let's go forward. Everybody, let's go forward. Mami? Mamko? Pojď sem.
úterý se budeš normálně ve škole učit. Koukaj. Čekaj, ty, Liška. No co mi to nevadí, ale Filip, já se těším, když Filipek bude trochu zkrátka a němu to nepůjde, tak já mu pomůžu. Já mu to za něho Ale zaplatím. já budu chodit. Můžeš to za něho napísat, Liško. Já už jsem to robil, takže není problém Filip, to vy- znovu. Ty jsi tak strašně sumíral a tak strašně to nejíš, že? Mami, to nebude problém to napísat. Pravda. Filipku, máš 10 jedniček ze zprávání. Filipku, jsi youtuber? Kolika máš YouTube toto? A budeme za chvíli 4 biliony. Já si to do sluchátka. Už to nebudu čuť trošku. Dobré. Zelená, modrá, růžová, zelená, žlutá. Zelená, růžová, zelená, růžová, žlutá, modrá, zelená, modrá, modrá.